Já bych dneska chtěl mluvit o téhletý knižce, pokud to někoho zajímá fyzicky, tak to posílám, doufám, že se mě vrátí. Dobře. Jmenuje se Data Oriented Programming, napsal ji Yeoman Sharvit a možná pro začátku nějaký jako kontext, proč mě ta věc zaujala. To, co já vlastně běžně řeším, jsou nějaký single page aplikace, dost často na straně frontendu, ale někdy i v Nodu a všude možně, takže bych si asi mohl říkat full stack vývojář, akorát jsem to dělal dřív, než ten pojem vzniknul, tak se mě do toho moc nechce. Typicky ty naše aplikace vypadají tak, že tam je nějaký kotlin na backendu, z něj se nějakým OpenMP generátorem vyplivne nějaký model, typicky v TypeScriptu, a ten potom používáme na frontendu. Nebo tam může být Node, nebo GraphQL, nebo něco takového, kde se ale snažíme zase se dobrat k tomu, že nějak jako vygenerujeme ten model. A vlastně trend jako poslední doby mi přijde, že si ten frontend čím dál víc svazujeme těma typskriptníma typama, což na jednu stranu může přinášet nějakou bezpečnost a být dobře, ale na jednu stranu nebo na druhou stranu to může taky dost ubídat flexibilitu. Ty apky, které děláme, nejsou úplně nějaký jako kruďárničky, kde bychom měli vždycky entitu, která má usera, name a tohle, a dalo se to přesně vydefinovat, ale dost často ten model je nějaký JSON, nějaká stromová struktura, zanořená, složitá, může mít různé věci a podobně. A já jsem tady nějak jako našel meč s tím, co si myslím, že by tak aplikace měla vypadat. Možná to nebude úplně meč s tím, jak se to dneska dělá, nebo jak to jste zvyklí, ale třeba vás to zaujme. Teď už k obsahu té knížky. Autor začíná tím, že říká, dobře, máme požadavek, ta kniha je psaná jako příběh, teda mimochodem. Máme požadavek na to, že je potřeba vytvořit systém knihovny, tak si uděláme klasický OOPčkový návrh, máme nějakou knihovnu, nějaké knihovníky, knížky a tak dál. A vlastně rozebírá, jak celý ten příběh, jak ty věci jako můžou vypadat a jak přichází změnové požadavky a ty změnové požadavky nám postupně začnou komplikovat tu hierarchii, najednou už tam není jenom user, member a knihovník, ale je tam prémiový uživatel, který může například vytvářet knížky, najednou ty klásy už jako těžko hledáte názvy pro ně, jak byste to vlastně mělo jmenovat, co to dělá, pak se dostanete k tomu, že vám tam vznikne vícenásobná dědičnost, což jako nikoho úplně nepotěší. A, takže to možná není úplně jako nejlepší. Pak přijde požadavek na serializaci a serializovat data, které jsou roztečené po objektech, taky není úplně hitparáda. A v zásadě z tohohle ten autor vyvozuje závěr, že příčinou těch problémů je jako několik věcí. Je to to, že když kód a data vlastně spojíme dohromady, tak tam vznikne jako zbytečně mnoho relací, že když jsou data mutabilní, tak musíte řešit synchronizace, to, což vám taky úplně jako nepomůže, pokud jste v nějakým vícevláknovým prostředí. Pokud data musíte zamykat, když děláte nějakou serializace není úplně triviální, pokud vlastně ty data jsou rozložené po těch objektech. A když vlastně všechny ty věci jako kdyby vedou k nějaký komplexitě, která podle něj není úplně nezbytná. A navrhuje něco, čemu teda říká datově orientované programování a staví na těchto čtyřech základních principech. Oddělit vlastně chování, to znamená kód, od dat, reprezentovat data generickými strukturami. Data by měly být imutabilní a oddělit schéma, který ty data popisuje, od té samotné datové reprezentace. Když na to mrkneme v kódu, pokud děláte JavaScript nebo něco, co má first class functions, tak to možná pro vás nebude ještě tak jako neznámá věc, prostě si nadefinujete funkce, které pracují s daty, nic neřešíte. Autor tam říká, že není problém to dělat i v jazycích, kde jako nejmenším atomem všeho je třída a vlastně můžete používat třeba statické metody, ale vlastně nevázat ty data do klásy, která nese data a kód, ale prostě to oddělit. Za něj vlastně výhoda tohohle je, že máte kód, který je najednou znovu použitelný napříč kontexty, líp se testuje, můžete to testovat v izolaci, máte tam čistě vstupy, výstupy, takže je to jednodušší. Cena za tenhle ten přístup je, že nemůžete kontrolovat, kdo má přístup k těm datům, takovým tím typickým, že private, public a tak dále. A ten systém se vám skládá z víc entit. Na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte, to, že se to jako rozložilo, máte systém OOP, který je složitější, a rozložíte ho na část, kde máte nějakou hierarchii dat a hierarchii kódu, tak pro mě jsou jako lepší dvě jednodušší hierarchie než jedna složitá. Další věc, kterou tam říká, reprezentujte data generickými strukturami, což v podstatě pro nás v JavaScriptu je vlastně přirozené, protože tam stejně nic jiného nemáme. Používáte objekty, nebo mapy, rekordy, dictionary, jak tomu, který jazyk říká, pole, případně nějaký sety, ale vlastně zase z pohledu frontendisty je to přirozené, protože vždycky z toho serveru mi přijde JSON, ať si ho tam na tom serveru reprezentovali, jak chtěli.
Výhoda toho je, že vlastně můžete najednou použít spoustu knihovních funkcí na manipulaci s daty, nepotřebujete všude psát nějaké specifické metody, ten datový model je flexibilnější, cena za to je nějaký performance hit a nemáte schéma, k tomu se dostaneme v dalším bodu. Možná jsem jako neřekl v tom kontextu, když jsem říkal na začátku, byly tady přednášky o tom, jak vlastně někdo honí výkon, milisekundy a podobně, možná ještě menší časové jednotky. Pro nás vlastně, když píšeme nějakou tu klientskou aplikaci, tak je dost často přednější jako rychlost změny, rychlost vývoje, než jako úplně nejrychlejší vykonání nebo odezva. Je to trošku na hraně, ale v zásadě si to asi myslím. Tak, další z těch věcí, co tam bylo, že data jsou imutabilní. Za mě, pokud začnete přemýšlet imutabilně, tak je to krásný svět, všechno se vám zjednoduší. Předpokládám, že znáte persistentní datové struktury, mám prostě nějaký strom objektů. Pokud něco změním, tak vlastně vznikne nový objekt, který odkazuje na ty staré věci, které se nezměnily, jenom v místě, kde se něco změnilo, odkazuje na tu novou změnu. To znamená, dá se to používat v paralelním prostředí, všichni můžou číst, nedochází tam žádný konfliktům, nepotřebujete zámky. Uděláte jednoduché porovnání, protože nemusíte dělat, můžete jednoduše porovnat referenci, nic neřešíte. A konečně ta věc, která za mě je asi jako největší nebo nejzajímavější, je oddělit vlastně datový schéma a datovou reprezentaci. Tady se jako doporučuje, používá, není to jediná alternativa, JSON schéma, prostě něco, co vám popíše ty data a jste vlastně schopni definovat to schéma, pak máte knihovny, kterým řeknete, předhodíte schéma, předhodíte data, a ono vám to nějakým způsobem řekne, jo, tak tady data, musí tam být přítomná vlastnost title, která tam není, je tam nějaký pole fields, kde by ty hodnoty měly být stringy, oni nejsou stringy, takže vlastně vidíte, co v těch datech je špatně. Výhoda tohohle je, že si vlastně můžete vybrat, kdy co validujete, můžete tam mít ty věci optional, můžete tam mít jako věci, které byste jednak typovým systémem jako popisovali daleko hůř a druhak si vlastně kontrolujete v runtimeu, takže to, že to jako někde natypujete, nedej bože, v TypeScriptu, tak vám vlastně vůbec nepomůže k tomu, co se děje v zaběhu a stejně to musíte kontrolovat znovu. Tady to je vlastně jako způsob, jak to vyřešit jednou. Nevýhoda toho je, že je tam nějaké jako slabší spojení mezi těmi daty a tím samotným schématem a zase možná nějaký performance. Když už vlastně se na ten systém podíváte trošku zvenku, tak je otázka, kde vlastně byste ty validace měli dělat. No, je to víceméně na vás, ale nebo jak se to k tomu postavíte, ale vždycky je dobré validovat někde na hranicích. Autor tam doporučuje rozhodně i na produkci validovat na jakýkoliv hranicích, to znamená s nějakou, když komunikujete s externí službou, když posíláte data ven, když přijímáte data zvenku, ale vlastně doporučuje používat i validace vevnitř, a to aspoň jako pro vývoj. Dostaneme se k tomu za chvilinku. Co databáze? Vlastně databáze, jako nejlepší způsob, jak reprezentovat data, je reprezentovat je jako data. Z té databáze, vážně, z té databáze vám prostě zase lezou ty generické struktury. Jo, možná nepotřebujeme ORMka, přiznám si, že když vidím jako ORMka v nodu, tak mě z toho nemám tak dlouhý vlasy, ale stoupá mě z toho chlupy, už na krku. Opravdu ty věci, co se tam dějou, jsou jako zhůvěřilost, která jako přišla od někaď, kde to možná dávalo smysl, ale v tom nodu to dost často jako programátoři používají, protože jim to přijde jako dobrý nápad, ale dost často k tomu není důvod. To znamená, data, které vlastně získáme z databáze, můžeme zase brát jako klasickou generickou strukturu, typicky je to list nějakých map, a vlastně zase s nima můžeme manipulovat těma úplně obyčejnýma generickýma funkcemi, které máme. Tak. Tady je jako ukázka z té knížky, ten kód je jako trošku jako naivní, ale jenom pro představu. Prostě si šáhnu do databáze, udělám nějaký select, no a to, co mi z toho vypadne, zase proženu nějakou validací. Jo, tohle to klidně můžu dělat třeba jenom v def režimu, pokud se rozhodnu, nemusím to mít nutně na produkci, ale proč k tomu nepřistupovat takhle? Vlastně i ta databáze je externí systém, ze kterého ty data nějak přichází, někdo je tam mohl rozbít. Takže zase data, kde můžu validovat. A další pokročilejší validace je ta, kde vlastně už pro vás ve vývoji, vlastně vstupy a výstupy funkcí můžete zase validovat JSON schématama. Jo, je to vlastně trošku podobný tomu, jak když píšete nějaký typový signatury funkcí a kontroluje vám je compiler, no ale tady jste v runtimeu, takže to zase přináší zajímavější možnosti. Potom se na tom dá stavět, můžete generovat datový model, můžete mít generovaný unit testy, který vlastně generují data na základě těch schémat. Tady zase nějaký kód, jak by to mohlo vypadat, ale jako v reálu bych takhle to asi psát nechtěl, protože to je příliš ukecaný, chtěl bych na to nějaké helpery, ale to asi není úplně podstata té idei.
Kdybych to měl teda shrnout, datově orientované programování je o tom, že píšem kód, ať už jako funkcionální nebo objektově orientovaný, ale každopádně oddělený od dat, kde ty data jsou reprezentovaný, jsou jednak popsaný schématem a pak jsou reprezentovaný generickýma strukturama a jsou imutabilní. To je v podstatě celé. Jak je to v praxi? Můžu ještě trošku, už mě tady bliká čas. V praxi existuje JSON schéma pro JavaScriptový svět. Tam funguje docela dobře. Máme knihovny, tady tyhle ty dvě. Ta první dělá to, že vlastně jí předhodíte JSON schéma, ona vám vygeneruje TypeScript, což je prima, nemusíte to psát dvakrát. A podle mě schéma je to, co chcete psát, a TypeScript je to, co chcete generovat, protože to schéma je popisnější, přesnější. Ta druhá knihovna dělá v zásadě to samé, ale není to generování kódu, ale je to type inference, ona to prostě odvodí zaběhu, což je ještě zajímavější. Pokud jste psali nějaký Node server, tak možná dřív v Expressu, dneska jako nejzajímavější mi přijde Fastify. Fastify samo o sobě už podporuje to, že píšete handler a říkáte mu, tak tady tohle přijde na tenhle request jako vstup, tady tohle je výstup a už tam dáváte JSON schémata, on vám to validuje. Luxusní, odvodíte si z toho typy, najednou to funguje. Je tam takový jako svět, že vlastně ty typy, ten TypeScript v tomhle přístupu už jako není to, co primárně píšete, ale je to vlastně taková dev experience. Jo? Popíšete JSON schéma a ten TypeScript vám pomůže, aby vám to IDEčko napovídalo, aby se to chovalo hezky, ale podstata je to, co se děje v runtimeu, ne to, co si tam natypujete. Co mě jako trošku chybí, nebo si myslím, že ještě by se mohlo rozvinout daleko víc, je nějaká manipulace s těma schématama. V TypeScriptu máte typicky věci, nebo generické typy, jako pick, omit, jo, který vám vynechají nějaké vlastnosti z objektů, nebo naopak vytáhnou. A tady tyhle ty manipulace se schémata, na to zatím jsem nenašel žádnou rozumnou lipku. Zkoušel jsem psát nějakou nodí aplikaci tady tím přístupem, ještě jsem tam používal knihovnu Kyselý, to je taky docela zajímavá věc, to je typový query builder, nebo jak bych to řekl, řeknete mu, vygenerujete si schéma databáze, uděláte z toho TypeScript typy, třeba přes to JSON schéma, a ono vám to potom napovídá do selectů, do query builderů, prostě jak se jmenují sloupce, jak se jmenují tabulky. Docela zajímavá hračka. Proč tam mám tu část slajdu z Clojure? Tam mi přijde, že tam ten přístup je doma. Tam to prostě funguje daleko líp. Tam ty věci dávají daleko větší smysl. Pokud vás to aspoň trošku zajímá, tak doporučuji se podívat na knihovnu Mali, která vlastně zase umí popsat ty typy, umí je převádět na JSON schéma, na nějaké další věci, umí generovat hodnoty na základě těch schémat, umí vytahovat ty věci ze schémat, prostě úplně všechno, co byste od toho mohli chtít. Celý ten kružist je takový datově orientovaný a za mě je to jako ten směr, kam si myslím, že bychom se měli dívat, pokud chceme psat ty věci jako dynamický a funkční. Čímž děkuji za pozornost a jak tak obvykle, jako říkám, kdyby vás zajímal nějaký jazyk pěkný, zkuste si Clojure, protože si myslím, že to je věc, která otvírá nový obzory.